nás čeká velice zajímavé téma. A to je, abych to řekl správně, 31 otázek a odpovědí na téma efektivní realitní marketing. A já myslím, že člověk, který vám o tom dneska bude povědat, je ten na pravém místě, já myslím, že ten, kdo sleduje nějakým způsobem realitní svět a online marketing, tak ho jistě znáte. A ten jeho biznis hlavně řídí tím online marketingem, jestli to říkám správně, Martine. Uh, on vám k tomu určitě řekne víc, já mu nebudu brát minuty, protože tady nejste kvůli mně, ale kvůli němu. Takže mi dovolte přivítat Martina Tesárka a on vám k tomu řekne blížší informace k jeho tématu. Užijte si přednášku. Děkuji za představení. Ještě jednou dobrý den. Ahoj, čau, pro ty, co se známe osobně. Slyšíte mě dobře vzadu? OK. Realitní makléř bez marketingu nepřežije rok 2020. Četli jste to někdo? To bylo u té, u té pozvánky na, na moje vystoupení. A já to nepsal a já si to ani nemyslím, takže pokud jste tady někdo jenom proto, že se bojíte, že byste se nedožili roku 2021 bez online marketingu, tak buďte v klidu a můžete odejít. Pokud vás nepostihne nějaká dopravní nehoda nebo, nebo něco dalšího, tak věřte mi, že i bez marketingu se dá velice dobře fungovat. Ale já dneska jsem tady proto, abych vám řekl něco o online marketingu, o tom, co mi funguje, o tom, co nefunguje. A já bych chtěl na začátku v rychlosti poděkovat, poděkovat, za pozvání. Tohle byla prezentace, kterou jsem měl mít, takhle to nějak mělo vypadat, ale já jsem trošku rebel, takže moje prezentace vypadá takhle, tak se omlouvám, ale bude mi to snad příjemnější i pro vás. A něco o mě. Já jsem začala v realitách pracovat v roce 2010. Dnes se představím trošku jinak. 3. října 2011 jsem si založil YouTube a O pár týdnů později jsem tam nahrál moje první video. 22. února 2012 jsem dal první příspěvek na mou Facebook stránku Martin Tesárek, tenkrát se to jmenovalo asi Makléř na doporučení. Mý první webový stránky jsem se založil 1. června v roce 2012 a na Instagramu, na Instagramu jsem aktivní od 7. října 2013. Můj první příspěvek byla fotka nějakého domu. Takže už tenkrát jsem se tam snažil rozvíjet nějaký biznis a brát to z toho pracovního hlediska. Moje dnešní téma je 31 otázek a odpovědí na téma efektivní realitní marketing. A já neznám většího blázna, který by si v 35 minutách dal 31 otázek a pokusil se na ně během 35 minut odpovědět. Tak já doufám, že se mi to povede, budu hodně rychlej, ale i tak věřím, že tam zbyde hodně prostoru na vaše otázky. Já jsem letos proškol přes tisíc makléřů na různých konferencích, akcích, vlastních akcích, seminářích a dostávám docela často stejné otázky. A ty otázky tady budu pokládat a budu vám na ně říkat odpovědi. Studený volání, ano nebo ne, velice častá otázka. Co si, Martine, myslíš o studeným volání? Já na rovinu nemám se studeným voláním vůbec žádný problém, já to neodsuzuju, jenom to není cesta, která by mi byla vlastní, nikdy mi to úplně nešlo, nefungovalo mi to, a já jsem se snažil vždycky získávat zákazníky pomocí marketingu, pomocí online marketingu. Nemám opravdu nic proti studeným volání, ale pro mě je příjemnější získat toho zákazníka z online marketingu. Na druhou stranu, pokud to dáme na nějaký misky vah, tak musím uznat, že získat zákazníka díky marketingu je možná ještě těžší, než ho navolat. Není to opravdu jednoduchý. Není to tak jednoduchý, jako vám každý říká, založte si web, buďte na Facebooku, buďte aktivní na YouTube, buďte aktivní na Instagramu, bude to OK, budete získávat zákazníky. Pokud to někdo umí tak jednoduše, tak já bohužel ne. Hodně makléřů neví, pro koho chce pracovat. Hodně makléřů vůbec netuší, kdo je jejich ideální zákazník. Máte někdo vy definováno, definovaného vašeho ideálního zákazníka? Kdo z vás ví, kdo je váš ideální zákazník? Kolik má let, Jestli je to muž nebo žena, kolik má dětí, jakou má práci, jestli podniká, jestli je zaměstnané, jaký má zájmy, z čeho má strach, jak často cestuje. Máte někdo definovaného vašeho ideálního zákazníka? Opravdu tohle je, pár rukou jsem viděl, tohle je něco, co spoustu podnikatelů, makléřů, finančních poradců podceňuje. A pak v tom marketingu nejsou úspěšní, protože. Těch, ten jejich marketing, ty jejich reklamní sestavy na Facebooku, na Instagramu, ty jejich letáky, ty jejich dopisové kampaně cílí na každýho. To je jako kdybyste se snažili vystřelit do hejna ptáků a nemířili. Dáte ránu, nestřelíte žádnýho. Je to opravdu hodně důležitý. A já jsem si před nějakým časem, ačkoliv 6 let jsem si říkal, že nemusím mít svého ideálního zákazníka definovaného, že pracuji pro každýho, že jednou prodám byt mladé slečně, po druhý staršímu pánovi, který má dvě děti, po třetí někomu, kdo je manažer a má úplně jiný zájmy. Myslel jsem si, že není v realitách ideální zákazník. Ale věřte mi, že je. A já jsem si definoval, že můj ideální zákazník je úspěšný člověk. Totiž úspěšný člověk řeší nedostatek času. A neúspěšný člověk řeší nedostatek peněz. A já chci spolupracovat pro toho, kdo řeší nedostatek času a rád využije mou službu a rád mi za ní dobře zaplatí. Nechci dělat pro toho, pro koho bude i provize 2% nebo procento a půl nebo procento pořád hodně a neustále bude hledat alternativu typu jako bezrealitky, nebo nějaký realitní portály nebo kanceláře, který to dělají za fixní provizi 20 tisíc. Já chci dělat pro toho úspěšného člověka, který ocení můj čas a nemá problém s mou provizí. Ono totiž, když znáte toho vašeho ideálního zákazníka, když, na něho, když víte, kdo to je, tak na něho velice dobře dokážete zacílit například Facebook reklamu. Třetí věc je Facebook reklama. Kdo z vás využívá Facebook reklamu? Víc než polovina. A komu z vás Facebook reklama funguje pro získávání nových zákazníků? Polovina z poloviny. Když známe toho ideálního zákazníka, pro mě je to třeba člověk, muž, který mu je 35 let a víc, protože jsem zjistil za 9 let mého podnikání, že jsem prakticky nikdy neprodal nemovitost někomu, kdo byl mladší než 35 let. To znamená, já když cílím jakoukoliv reklamu na Facebooku, tak i cílím na někoho, komu je 35 let a víc, dám si tam okruh Prahy plus nějakých 17 kilometrů, to je nějaký středočeský kraj, a dám to na člověka, který často cestuje. Protože u tohohle člověka tuším, že pokud často cestuje do zahraničí, tak na to má asi peníze. Pokud na to má asi peníze, tak je úspěšný. Jenom takhle jednoduše dokážete z té celé Prahy vyfiltrovat nějakých 580 až 1000 a půl lidí a na tyhle ty lidi dokážete cílit jakoukoliv vaši Facebook reklamu. Komu z vás teď běží nějaká Facebook reklama? Tak 15, 20 z vás. Facebook reklama není drahá, když se udělá efektivně. Za zobrazení reklamy platíte kolem 20 halířů. To znamená, abychom zacílili Facebook reklamu na nějakých 1500 lidí, potenciálních ideálních zákazníků, těch, co často cestují a jsou zřejmě teda úspěšní, tak vás bude stát 1500 x 20 halířů je kolik? 750 korun, aby se všem těm lidem zobrazila vaše Facebook reklama. A to mi přijde relativně jako levný marketingový náklad. Co byste udělali za 750 korun jinde? Nechali byste si vyrobit plachtu, možná byste ji někam umístili. OK, možná by tu plachtu vidělo víc lidí, ale byli by to ty naši relevantní zákazníci. Na Facebooku je takový super nástroj, který vám ukáže u každého z vás, když se podíváte, jestli vám běží Facebook reklama. A já jsem se před měsícem tento nástroj spustil a podíval jsem se na ty úspěšní realitní makléře a podíval jsem se, jaká Facebook reklama jim běží. A pojďte se podívat se mnou. Tohle je třeba Facebook reklama Martina Nesládka, realitního makléře. Tohle je Facebook reklama Michala Součka. A vy takhle jednoduše smůžete okopírovat vaši konkurenci a inspirovat se vaší konkurencí a podívat se, co oni inzerují. A mám pocit, že jim to asi bude fungovat, jinak by to neměli spuštěno už víc než dva měsíce. Tohle je reklama Richarda z Remaxu, tohle je reklama Ondru Černovického, tohle je reklama Kubu Žišky, tohle je reklama Kubu Krčmáře. Nevím, jestli jste si všimli v rychlosti, ale všechny reklamy byly videoreklamy. Každý inzeruje video. Video funguje. Pokud z vás někdo netvoříte video, začněte ho tvořit už jenom proto, že získáte největší konverzní poměr díky Facebook reklamě. Častá otázka. Osobní Facebook nebo ten pracovní, nebo ta profesní stránka? Co myslíte? Co je lepší? Mám na to jednoduchou odpověď. Pokud chcete využívat potenciál Facebook reklamy, tak to neuděláte na osobním Facebooku. Tu reklamu, kterou jsem ukazoval, funguje jenom tehdy, pokud máte pracovní nebo máte ten profesní profil, tu, prac, tu profesní stránku. Já to dělám tak, že dávám ty příspěvky jak na osobní profil, tak na ten pracovní. Aby vaše reklama na Facebooku byla úspěšná, Musíte tam mít dobrý texty, musíte mít dobrou grafiku, musíte mít dobrý video, protože na tom Facebooku je strašně moc reklamy. Máme strašně velkou konkurenci, každý se snaží někoho zaujmout. Pokud nemáte poutavý texty, pokud nemáte poutavý video, pokud nemáte něco, co zbudí nějaké emoce, tak ten boj o toho zákazníka nevyhráte. Já pro tvorbu grafiky používám nástroj Canva. Znáte nástroj Canva? Je to zdarma, je to, je to super. Veškerou grafiku, kterou tady vidíte ode mě na Facebooku, mimo webovou grafiku, tvořím zdarma v nástroji Canva. Další level toho, co jako funguje, je Facebook Remarketing. Kdo používá Facebook Remarketing? Pět, šest z vás. Facebook Remarketing, jinak řečeno, je to reklama, která se zobrazuje jenom těm lidem, kteří navštívili vaše webové stránky. Já například mám spuštěnou reklamu tak, že pokud někdo naštíví mou stránku služby, moje služby, prodej nemovitosti, tak jenom těmto lidem, pokud je jim 35 let a víc a jsou v Praze a v okolí, zobrazují mou reklamu. Nikdo jiný tu reklamu neuvidí. A to je neskutečně efektivní, protože pokud ten člověk byl už na mých stránkách a díval se na mý služby, tak asi ho zajímám já jako makléř. A mě ten člověk zajímá, pokud bydlí v Praze a v okolí. To znamená, pokud jste z Brna, ze Zlína, z Ostravy, tak zřejmě mou reklamu nikdy neuvidíte, pokud jí mám dobře nastavenou. Facebook remarketing. YouTube remarketing. Využíváte někdo YouTube remarketing? To samé. Pokud byl někdo u mě na stránkách, na stránce služby, tak mu na YouTube vyskakuje moje nejlepší video prohlídka. Jenom pokud zase byl u mě na stránkách, na stránce služby a je v Praze nebo v okolí. S tím spočívá YouTube. Tvoříte videa? Máte YouTube kanál? Jste aktivní na YouTube? Podle mě ohromný potenciál. Já jsem na YouTube od roku 2011 a aktuální sledovanost mého YouTube kanálu je 7,5 hodiny každý den. Každý den stráví lidi u mě na YouTube kanálu 7,5 hodiny přehrávaním mých videí. 30% návštěvnosti získávám z toho, že moje videa jsou doporučované. To znamená, díváte se na video třeba, jak podniká realitní makléř Michal Souček, na konci to video končí a naskočí tam v 30% nějaký moje video. Tohle to YouTube spustil, pokud se nepletu, na konci roku 2017. Pokud tedy běží třeba vaše prohlídka, nebo nějaký téma, který je spjatý s realitama, se stavebnictvím, s investováním, tak je velice velká pravděpodobnost, že až to video skončí, tak tam naskočí moje video. To znamená, YouTube mi zdarma pomáhá, a dostávám mě mezi lidi. A proto já jdu vidět. Jenom proto, že dávám na YouTube videa. Má cenu mít svou webovou stránku? Já mám úplně husí kůži, když se mě někdo zeptá v roce 2019, prakticky v roce 2020, a ptá se mě, jestli má cenu mít svou vlastní webovou stránku. Já nevím, ale tohle je celková hledanost na Google za jednu vteřinu na celém světě. Každou vteřinu 63 tisíc lidí na celém světě zadá nějak něco hledá na tom Google nebo na tom seznamu. A co jim vypadne? Jim nevypadnou vaše facebookové stránky, jim nevypadne váš Instagram. Google a Seznam indexují pouze webové stránky. Takže pokud chcete dostat semhle a chcete, aby vás lidi nacházeli z toho webu, tak je potřeba, nebo z toho Google, tak je potřeba mít webovou stránku. Pokud ji nemáte, tak ty lidi vás nikdy přes ten Google a Seznam nenajdou. Aby vás našli, tak potřebujete mít správně nastavený SEO, správně optimalizovaný webový stránky. Každý zná slovní spojení nebo slovní zkratku SEO, o tom už nemám pochyb. Ale málo kdo má k sobě člověka, který by mu za dvě hodiny jeho času, třeba za 2000 korun, poradil, jak to SEO má nastavit. Protože pokud to SEO nenastavíte, tak nikdy nedocílíte například toho, že když někdo napíše do Google nebo do seznamu, dnes, kdo je nejlepší realitní makléř, tak mu na první pozici vyjde nějaká placená reklama, na druhé pozici moje webové stránky a na třetí pozici zase moje webové stránky. Já to říkám všude. Já nejsem nejlepší realitní makléř. Mnoho z vás vydělává víc peněz než já. Ale když lidi hledají nejlepšího realitního makléře, tak nachází mě. A tohle je můj marketing, tohle je něco, co funguje. Není to Instagram, není to Facebook, je to hlavně tohleto. Pokud bych neměl webové stránky, tak bych se tady nikdy nezobrazil. A tohle to mě nic nestojí. Tohle je jenom správný nastavení SEA, tohle je analýza klíčových slov, protože já jsem si za 20 tisíc nechal zjistit, co lidi hledají na tom Google v mém oboru a zjistil jsem, že každý měsíc zadají lidi do Google 349 krát koupě domu, 205 krát daň z koupě nemovitosti, 220 krát na co si dát pozor při koupě domu, a já se snažím dělat to, že píšu články. A píšu články na tyhle ty klíčové spojení. Já nechci tvořit obsah na něco, co nikdo nehledá. Já chci tvořit obsah na to, co lidi hledají, aby nacházeli moje webové stránky. Takže dvanáctá otázka, má smysl psát články? Rozhodně to smysl má, ale musíte je psát dobře. Pokud si napíšete do Google například, na co si dát pozor při koupi pozemku, tak jestli je tady Pavla Temrová, tak Pavla Temrová vyjela na první pozici a na třetí pozici vyjede, vyjede moje stránka. Na co si dá pozor při koupi pozemku? Respektive můj napsaný článek. Hodně lidí si to chce zjednodušit, hodně z nás, a tak uvažuje, že si ty články bude kupovat, že se je nechá někým napsat. Je tady u nás na trhu taková organizace, která vám prodává již hotové články. Asi tušíte, o kom mluvíme. Nikdo vám ale neřekne, že pokud budete používat jejich články, který už má někdo na svém webu, tak Google může vyhodnotit, že váš obsah je plagiát a může vaše stránky penalizovat. Penalizace znamená, že vy ty stránky uvidíte, ale už nikdo další na Google ani na seznamu je nenajde. To znamená, tohle je ta největší chyba, kterou můžete dělat: kupovat si články, který už má někdo jiný na svém webu. Pokud už si takový článek koupíte, tak ho prosím přepište, změňte odstavce, změňte nadpisy. Jedině pak dosáhnete toho, že vás Google nebude penalizovat. Mnoho makléřů, když se rozhodne pustit se do obsahového marketingu, tak tvoří obsah jen pro sociální sítě. Rozhodne se, že bude psát na Facebook, rozhodne se, že bude psát na LinkedIn, rozhodne se, že bude dávat něco na Instagram. Je to fajn, ale znáte organickou sledovanost nebo organické zobrazování Facebooku, příspěvků? Mluvila o tom vlastně dneska Eliška Vyhnánková, pokud jste byli na její přednášce. Napsala knížku jak na sítě. Pokud dáte něco na váš Facebook a sleduje vás tisíc lidí, tak ten příspěvek se zobrazí v dnešní době maximálně 5 až 7 těch lidí. Možná i méně. Pokud dostanete nějakou interakci, lajky, komentáře, sdílení, pak se dostanete možná až k 50 ale to znamená, vytvoříte příspěvky pro lidi, kteří vás sledují, kteří vás znají a ten příspěvek se zobrazí tak 10-20% z nich. A to mi přijde, že je hrozně neefektivní. Oproti tomu já se snažím psát příspěvky na ten Google pomocí toho webu. Možná ještě zeptám se jinak, kolik lidí si myslíte, že váš příspěvek na Facebooku najde za dva dny, za dva týdny, za dva měsíce. Nikdo. Propadliště dějin. Už ani vy sami nenajdete váš obsah, který jste psali před dvěma měsíci. A pokud se vrátíme zpátky k tomu článku, na co se dá pozor při koupi pozemku, tak se podívejte, z jakého data ten článek je. To možná ještě většina z vás nebylo, nebyli jste v realitách. 19. C. november. Děkuju. Mám výročí, jsem včera měl. 2014. To jsem napsal v roce 2014, od té doby jsem na to nesáhl. A já, když po pěti letech napíšu do Google, na co se dá pozor při koupi pozemku, tenhle ten slovní výraz vyhledává 77 lidí každý měsíc, tak se moje stránka zobrazí na třetí pozici. A to mi přijde efektivní. Tvořit něco, co funguje i po letech. A díky tomu mě lidi nachází. Chci vám ukázat moje nejčtenější články, rozdělení pozemku, poznáte stavební pozemek. Tyhle ty články naštíví organicky pomocí Google a seznamu měsíčně 1300 lidí. Ten první článek. 1300 lidí hledá nějaký téma hledá nějakou pomoc v oblasti realitách a najde na mý stránky organicky, bez nutnosti platit nějakou reklamu. A já se dostávám k relevantním lidem, který zajímají reality, který chtějí něco řešit. Na tom Facebooku tvořím obsah pro lidi, kteří jsou mý známí, kamarádi, 50% jste vy, kolegové, takže to jako nedává smysl v tom biznise. Tohle mi přijde, že je efektivní. Pište články, dělejte obsahový marketing, dávejte to na web a věřte mi, že trvá to nějaký čas. Trvá to třeba půl roku, rok, než to indexuje, než to začne fungovat. Ale pak po pěti letech tady můžete stát s takovým výsledkem a říkat, mě volají lidi sami. Protože jste něco vytvořili, co neustále funguje. Na to navazuje otázka Instagram Stories. Stráta času pro mě. Jasně, jsem tam, mám tam 1400 lidí, ale jako, to je zábava. To není pro získávání klientů. Aspoň za mě. Mně to nefunguje. Naopak e-mail marketing, o kterým každý tvrdí, že je mrtvej. Kdo z vás si myslí, že e-mail marketing je mrtvej? Že už nefunguje, že to nikdo nečte ty maily? Většinou tuhle tu odpověď dostávám od lidí, co e-mail marketing nikdy nedělali. Ale jejich výmluva je, že už je mrtvej, už tam ani nebudu. Před pár týdny jsem nabral půdní prostor v Karlíně, jelikož mám na webových stránkách kontaktní formuláře, jelikož sbírám mailové adresy od roku 2011, tak jsem měl možnost tuhletu nabídku poslat na kontakty 9104 odeslaných mailů. To jsou lidi, kteří chtějí koupit nějakou nemovitost v Praze. Ty lidi jsem vybral ze stránek neveřejný prodej. Těmto lidem jsem poslal e-mail. Otevřenost e-mailu 34%, což pokud je tady nějaký marketák, potvrdíme, že je to super číslo. 3100 lidí najednou viděli e-mail od Martina Tesárka a já jsem jim nevědomky na najevo, že nějaký makléř Martin Tesárek stále existuje a že má pro ně nějakou zajímavou nabídku. 681 kontaktů prokliklo na ten odkaz. To znamená, byli na těch webových stránkách a z toho 9 lidí zavolalo a mám tam dva vážní zájemce, kteří chtějí koupit na ten půdní prostor. A tohle všechno na veřejnou cestou. Jenom proto, že mám relevantní databázy klientů. Takže e-mail marketing funguje, ale musíte mít relevantní databázy a musíte těm lidem posílat něco, co je opravdu bude zajímat, co k čemu se nedostanou nikde jinde, Nesmíte jim posílat jenom takové ty očekávané věci, jako že mám svátek, tak mu pošlu e-mail. Má narozeniny, tak mu pošlu e-mail. No, mně se zdá, že většina makléřů neustále odbíhá k nějakým trendům. Že možná i dneska jste tady proto, abyste zjistili, co bude fungovat v roce 2020. A já vám řeknu, že dělejte to, co fungovalo v roce 2014, no to bude fungovat i za pět let. Nehledejte neustále jako nějaké vymoženosti, neodbíhejte k těm jako messenger botům, k těm Instagram stories, k těm jako virtuálním věcem. Je to fajn, ale to je už nějaký jako další level. Postavte ten váš marketing na těch pevných základech, které fungují. Postavte to na tom webu. Dělejte e-mail marketing, pište články. Já vím, jako je to vlastně hrozně jednoduchý takhle říct, už jste to slyšeli milionkrát, ale možná vám to nefunguje jenom proto, že to neděláte. Další otázka. Má cenu dělat samostatné weby pro nemovitosti? Co myslíte? Má cenu tvořit webové stránky pro nemovitosti? Jo, protože je to zase další obsah, který dáváte na ten Google, na ten seznam, který seznam a Google indexuje. Dává to smysl. Video prohlídky, ano nebo ne? Jsem rád za tuhle odpověď. Vím, kam jeříš? Za mě jo, dělám to od roku 2015, tohle je moje první videoprohlídka, kde jsem jezdil na Bruslích už v roce 2015. Chci, aby v těch videoprohlídkách byl já vidět, takže se netočím, točí mě pokaždý někdo jiný. A snažím se dělat videoprohlídky, které zaujmou i ty prodávající, abych. A ono se to děje. Ty prodávající mi volají, protože viděli moje videoprohlídky a řekli: Hele, to je super, nám se to líbí, jak to děláte, nám se líbí, jak prezentujete nemovitosti, chceme, abyste mi i vy prodával naši nemovitost. Takže vlastně zabijete dvě mouchy jednou ranou. Potěšíte toho prodávajícího, uděláte mu marketing, máte co dávat na Facebook, máte co dávat doplacené reklamy, máte obsah na YouTube a zároveň máte i nějaký marketingový materiál, se kterým se můžete i po pěti, po deseti letech prezentovat. Takže dává mi smysl investovat peníze do videoprohlídek a točit lepší a lepší videoprohlídky. Častá otázka: jaká je maximální délka videoprohlídky? Hodně často slyším, že v dnešní době je potřeba točit krátké videa. Že lidi neudrží pozornost maximálně minutu, minutu a půl, pak to bude lidi nudit. Neslyšíte taky tohleto? Jde se mi do konce, já stíhám. Moje tři poslední videoprohlídky mají asi 6 minut, 6 a půl minuty. A já mám pocit, že ta videoprohlídka má předat je několik typů videoprohlídek, nechci zabíhat do detailu pro mě, ale chci předat co nejvíc informací, pokud podávám půdní prostor v Karlíně, tak já chci podat všechny informace. Pokud prodávám nějaký zajímavý a typický pozemek, chci předat maximum informací, aby ty lidi mě volali a přijeli na tu prohlídku, byli připraveni a všechno už slyšeli. Takže já dělám prohlídky, které mají 6-7 minut teďka, protože to nejsem schopen říct za půl minuty. Nemám takový talent, abych se vyjádřil tak rychle. A podívejte, sledovanost, jedna minuta, 62% lidí vydrží, nějak to nepadá, dokonce se dodívá 23% lidí, což je jako docela dost na YouTube. Berte to z pohledu těch zákazníků, neberte to z pohledu nás makléřů. Pokud hledáte nějaký hezký dům, pokud hledáte hezký pozemek, pokud hledáte něco, co vás jako fakt zajímá a nemůžete půl roku najít, neříkejte mi, že byste u té videoprohlídky nestrávili klidně pět minut, kdyby to byla ta nemovitost, kterou už dlouho hledáte to jenom my makléři se dokážeme na tu video prohlídku dívat déle než minutu, protože asi závidíme tomu druhému makléři, že natočil lepší video prohlídku než my sami. Ale pokud tu video prohlídku dáváte na YouTube, tak se nebojte ji mít klidně dlouhou. Jako proč ne? Zatím jsem nepotkal někoho, kdo by mi řekl, máš moc dlouhou video prohlídku. Co myslíte, dá se video natočit na mobilní telefon? Moje tři poslední videoprohlídky byly točeny na mobil, na iPhone. V dnešní době to nepo, asi byste to nepoznali. Když máte perfektní zvuk, tak nepoznáte, že je to z telefonu. A vlastně si tím docela jako snížíte náklady, ulečíte si tím práci. Je to docela jednoduchý, že se jednoho dne rozhodnete, že budete točit video a prostě se neto do vlaku a točíte video. Podívejte se na moje tři poslední prohlídky: půda v Karlíně, pozemky, roztoklaty a pronájem bytu, všechno na iPhone. Jaká videa patří na YouTube? Dlouhá nebo krátká? Ještě zmíním, občas se někdo zeptá, co je to dlouhý, co je krátký. Tak dejme tomu, že krátký je do tří minut a dlouhý je na tři minuty. Jaký videa si myslíte, že patří na YouTube? Dlouhý. Dlouhý, protože YouTube indexuje celkovou, celkový shlédnutí videa, ne průměrný shlédnutí. To znamená, pokud máte video, který má hodinu, a lidi vydrží třeba pět minut u toho, tak je to video zajímavější než video, který má minutu a lidi vydrží skoro až do konce. Že celková sledovanost je větší a díky tomu se posouváte v vyhledávání dopředu. Nebojte se točit dlouhý videa. Totiž ony krátký videa patří tak maximálně na sociální sítě. Tam neudržíme pozornost, tam jsme jako roztěkaní, tam tam řešíme, co ještě nám utíká, scrollujeme dál a dál. Ale na YouTube, když něco hledáme, tak jsme ochotni tam strávit klidně další čas. Hodně makléřů nemá podle mě žádnou odlišnost. Schovávají se za značku, říkají o sobě, že, že to dělají jinak, říkají, že jsou moderní, říkají, že jsou makléři 21. století. Já jsem to o sobě třeba nikdy neřekl. Já si totiž myslím, že je důležité to dělat, ne o tom mluvit. Já chci, aby, to, aby, lidi o mě nějak mluvili. Ale nevím, jestli o mě mluví jako o ferový makléři, jestli o mě mluví jako o lojálním, nebo jestli mluví o mě jako o moderní makléři. Přijde mi to opravdu hodně málo nazvat se jenom moderní makléř. Pokud se jenom tak nazvete, nebo férový makléř, věřte mi, že to je hrozně málo. Musíte se něčím odlišit. Musíte se v těch, nevím, kolik nás je, 10 tisíc, 15 tisíc, jako je potřeba se opravdu odlišit. Zkuste si najít nějakou odlišnost, protože je to nejlepší prvek pro následný marketing. Odlišnost marketingu funguje. Dopisové kampaně fungují nebo ne? Často se potkám s tím, že už jako, že je to přežitek, že to nefunguje tu půdu v tom Karlíně jsem nabral z dopisové kampaně. Je teda potřeba říct, že jsem ten dopis poslal v roce 2015. Ty lidi se ozvali o čtyři roky později. Řekli, že ten dopis měli schovaný a že čekali, až to bude aktuální. Dopisy fungují, totiž já si myslím, že budou fungovat, ale musíte to dělat konstantně, musíte to dělat ve velké míře, musíte to dělat pouze na jednu lokalitu, být tam vidět. A dovolil jsem si vzít kousek z prezentace Richarda Kašpara, tohle je jeho systém na posílání dopisů. Běžte na přednášku Richarda Kašpara z Remaxu, je to podle mě jako největší borec na, na, na dopisové kampaně, nebo dopisový marketing Má v tom neskutečný systém, tohle jeho mapa, kam posílá dopisy, ty červené tečky jsou lidi, kteří se ozvali, ty oranžový prostě, super jako, dopisy fungují, ale musíte to dělat dlouhodobě a konstantně Co si myslíš o lokálním marketingu? Podle mě lokální marketing funguje Jenom jak já pocházím z Prostějova, chvíli tady v Praze bydlím, chvíli v Karlíně, chvíli v Libně, chvíli tamhle, já vlastně nevím, na jakou lokalitu se zaměřit a vlastně ani nejsem přesvědčený o tom, že budu za pět let ještě bydlet v Praze. Takže já se nechci zaměřovat na lokální marketing, protože chci být vidět jako celé republikové, abych pak mohl jako jednoho dne takhle říct a třeba prodávat nemovitosti v Brně. Ale jo, lokální marketing určitě funguje, ale musí to zase dělat dlouhodobě, konstantně, vytrvale v té dané lokalitě. Blížíme se k závěru. V jaký čas dávat příspěvky na Facebook? Je nějaký prime time? Často se mě ptají makléři. Co myslíte? Je nějaký čas, kdy, kdy je nejlepší dávat ty příspěvky na Facebook? Večer? Neděle, středa? No, jsou dvě odpovědi. Jedna je taková, že lidi tam jsou pořád od rána do večera. Já jsem teda zjistil, že v pátek nemám žádný interakce, v pátek už každý řeší něco jiného. No ale druhá odpověď je odpověď jako marketáků, kteří říkají, jo, jsou nějaký prime timey, ale všichni o nich víme, takže všichni nastavujeme Facebook reklamy na ten daný čas. To znamená, asi to nebude úplně efektivní, protože pokud ten správný čas znáte, tak všichni marketáci ho taky znají a dávají tam právě na ty časy ty placené reklamy. No a jak často? Jak často dávat příspěvky na sociální sítě, na Facebook, na Instagram? Jednou za den? Je to moc? Třikrát za den? Jednou za týden? Jak často? Podle mě co nejčastěji. Pokud máte co říct, pokud máte co předat, pokud máte obsah, který je zajímavý, který inspiruje, který vzdělává, který baví, tak klidně co nejčastěji. Protože, jak jsem ukazoval, ty vaše příspěvky vidí třeba 5% lidí, 10%. Proč vás ty lidi sledují? Abyste byli pasivní, abyste na Facebooku nemluvili? Nebo protože zajímáte a chtějí si od vás něco dozvědět? Chtějí vědět, jak investovat, chtějí vědět, jak koupit levnou nemovitost. Chtějí vědět, jak dělat marketing. Takže podle mě odpovědět, co nejčastěji, pokud máme co říct. Co dávat na sítě, to už jsem začal nějaký obsah, který baví, který inspiruje, který pomáhá, který motivuje, který ukazuje cesty, který vzdělává. No a nebojte se recyklovat váš obsah. Já, možná už to víte, kteří jste byli na mém školení, dělám to, že recykluji svůj obsah. Dám jeden příspěvek, ten získá třeba čtyři sdílení. A úplně ten samý příspěvek dám o tři měsíce později. A ten samý příspěvek, jelikož byl zveřejněný v jiný čas, zobrazil jsem někomu jinému, tak získal 21 sdílení. O další čtyři měsíce později 6 sdílení. Ještě mi nikdo nikde nenapsal, Martine, ten příspěvek už jsem viděl. Pokud by mi to někdo napsal, tak mu řeknu, tak si ho konečně přečti, je zajímavý. Opravdu se mi to nikdy nestalo a já mám automaticky naplánovaný příspěvky, takže je možné, že tady teď stojím a aktuálně jsem dal něco na Facebook. Je to jednoduchý tlačítko, nedáte přispět, ale dáte naplánovat. Vyberu jakýkoliv čas, dám cetrlce, ještě jednou naplánovat o dva měsíce později, ještě jednou cetrlce o šest měsíců později. Recyklu svůj obsah. Když jsem si dal tu práci ho vytvořit, tak ať ho lidi vidí. No a nebojte se delegovat. Hodně z nás dělá tu chybu, že, že neumíme delegovat, že se všechno děláme sami. Delegujte věci, které vás nebaví, které někdo udělá rychleji, které někdo udělá efektivněji, které někdo udělá líp. Opravdu nebojte se delegovat. Já deleguju marketingové věci, deleguju právní servis, samozřejmě deleguju videoprohlídky, deleguju webové stránky. Snažím se delegovat. Mám pocit, že to podnikání není o tom, abych já dělal všechno, ale abych vydělal peníze na to, abych mohl část těch věcí delegovat na někoho jiného, kdo tu práci udělá levněji, rychleji, kvalitněji. No a poslední věc, mějte svého externího marketingového poradce. Pokud chcete být dobří v marketingu, tak neradte se s někým, kdo toho marketingu nerozumí a kdo ho neumí dělat. Stejně tak, jako využíváme služeb právníka, stejně tak, jako využíváme služeb videokameramana, fotografa, stejně tak, jako využíváme služeb někoho na rekonstrukci bytu, někoho na stěhování, tak se nebojte zaplatit si hodinu nějakého marketáka, který vám dá názor na váš nový web, na vaše videoprohlídku, na vaše příspěvky, na Facebooku, na váš obsahový marketing. Já mám třeba po boku tohle všechno, co vám ukazuju, je, je, umím proto, že jsem se to od někoho naučil a že jsem to pak udělal. Ale hlavně jsem se to od někoho naučil. Takže nebojte se sehnat si někoho za tisícovku na hodinu a ať vám věnuje třeba 3-4 hodiny vašeho svýho času pro to, abyste se zlepšili ve vašem marketingu. 31 otázek a 31 odpovědí. Já jsem napsal před pár týdny takovou knížku a mám tady 40 knížek, jmenuje se to čty, pokud chceš být úspěšnější makléř a je to o marketingových chybách realitních makléřů. Mám tady 40 knížek, rozhodl jsem se, že vám je dám zdarma a já bych nechala přednost dámám. Pokud máte dámy zájem o knížky, tak bych v první řadě dal přednost tady dámám a rozeberte si, je jsou vaše. Děkuji za pozornost. Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuji, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud jste realitní makléř a chcete se dozvědět, jak získat víc zákazníků z internetu a ze sociálních sítí, podívejte se na tohle video vpravo nahoře. Pokud vás zajímá prodej nebo pronájem nemovitosti kdekoliv v České republice, zavolejte mi a nebo se podívejte na video vpravo dole. A nezapomeňte dát like pod tohle video a přihlásit se k odběru mého YouTube kanálu.